Všechny postavy jsou skutečné a jakákoliv podobnost fikce je čistě náhodná. V pořadu padají sprostá slova a ukazují se v něm basárny. Krom basáků by se tedy na něj neměl nikdo koukat. Možná ani oni ne. Ahoj. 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 Vítáme vás u třetího dílu naší basárny. Co si zahrajeme na úvod? Já nevím. Já tak nevím, pojď. Co budeme dělat. Dobře. Jo, já vím, vy jste se ptali minule, co počkej, jsme to hráli se dostaneme ke korespondenci. To je okénko korespondence. To je něco ještě úplně jiný. Sorry. Jo, tím zabijeme ještě víc času. První díl byl prostě strašně zprostej, proto je smazaný. Jo. My vám dáme potom vědět, kde ho najdete, ale ono to tam bude tak jenom půl hodiny. Ono to bude, no, a hlavně to bude možná úplně na jiném webu, jako to bude nějaký asi jo, free video, něco, no. RedTube, něco takového. Jasně. A druhý díl už byl takový trošku méně chaotický, ale teďka to máme úplně připravený, takže budeme mít úvod, okýnko nějaký korespondenční. No, vůbec nebudeme se bavit o nesmyslech a nebudeme to prodlužovat. Ne, a vůbec. Tak. A budeme hodně hrát. Yes. Určitě hodně budeme hrát. No, viacej hrát. Viacej hrát. Idioti. Yes. Yes. Takže začneme tou korespondencí. Korespondencí. Vážení televizní diváci, my vám moc krát děkujeme za to, že jste se koukali na náš pořad minule a máme tady korespondenční okénko, protože samozřejmě ten druhý díl vás nenechal chladnými. Chladnými. Suchými. A dokonce i suchými. Chápeš, ne? Chladnými a suchými. Já bych začal zrovna tím, jak to nenechalo někoho suchými. Takže Žvejkačka nám píše. Žvejkačka. Mezera Kačka. Já si myslím, že to je Kateřina. Asi jo. Krásný ahoj, jméno Kateřino. Mimochodem. Ahoj Kateřino. To je ta Kateřina. Kateřina píše, tak basačky mají doufám taky dovoleno koukat. No tak... Tak pokud to jsou basnice, tak samozřejmě do basáren patří. Přesně, do basáren, basnice. Bez nich to. Dalibas, pozor, Dalibas. Já už jsem se bál, jestli on je Dalibor Mráz, náš přítel Dalibor Mráz. Ten by Dalibas asi hodně zdrbal, no. Ale možná, že byl podobně kritický. Jestli to fakt není on, ty vole. No, jo, asi jo, asi jo. Krásná ukázka toho, jak dva nemoc šikovní, neznámí basáci, no tak já jsem známý, on je neznámý. Já neumím hrát, známej, on je neznámý a umí hrát. No, můžu udělat pořád o ničem. No tak o ničem. Tak promiň. Jestli... Tak Dalibas, ahoj, od teďka už se asi na nás nekoukáš, takže čau. Zde je vidět, že čím méně toho člověk umí, tím víc může být vidět. No tak politiku bych sem asi úplně netahal. Ale založil bych si blog. Jo, a to tady normálně píše. Založte si kluci blog a nedělejte sami sobě a ostatním basákům ostudu. Neděláme basákům ostudu, basákům dělají ostudu pouze nešikovní bubeníci, a tím bych to uzavřel. No, nebo a pak se na baru umíme udělat ostudu sami, takže tak. To asi každý znáte. Anakin píše skvělá věc, hrozně jsem se nařepil. Já jsem se nařepil u toho slova. Nařepil. Já nevím, z jakého to je, říká, je to dobrý. Ale asi slovensky to nebude, oni tam nemají to. Oni tam nemají to, že vlastně my jsme nikdo má, že nevadí. Hele, taky jsem se nařepil, že ses nařepil. Myslím, že pro příště okýnko korespondence asi nebude. Ale bude, řep se dál, ty vole, to dobrý. Pecka kluci, určitě pokračování, jak se jmenuje ta písnička od Metalici? Metalici, to nebylo od Metalici. To nebylo od Metalici, tak ví to. Až si zítra ráno zase řeknu jednou provždy dost. To jsou činasky, takže... Činasky, první signální. Míša Malátnej, ahoj. To je korespondence. Hotová. Čus. Jo, my jsme zapomněli na jednu strašně zásadní věc, která se pojí s dnešním dílem. Co jsme si vzali na sebe? Já mám napsáno fuck the bass player, on má napsáno bass player. To je v pořádku, ale co je důležité je to, že já jsem jednou šel po ulici tady v tom triku a evidentně nějaký basák si toho všimnul a fuck the bass player, jo, tak pojď, vole. A já jsem mu teda, jak jsem dostával, tak jsem mu říkal, ty vole, ty to nechápeš, to je pro holky, že jo, já ti tím dělám taky reklamu, jako fuck the bass player, holky, fuck the bass player. A on to pak pochopil teda a omluvil se mi. A nebyl teplej, že by to třeba jako pochopil už správně a to by se ti líbilo možná ještě míň? Cože? Aha, ty mi to vracíš za tu fáby. Ne, už jsem to pochopil. Já jsem to fakt nepochopil. No nic, okay. Honza si pustí druhý díl, pak si vzpomenem, ono mu to dojde. Dobrý. Takže do dalšího dílu našeho pořadu nás přenesla znělka někoho neméně slavného, méně slavného než nikoho neslavného, Honza Krčmář. A méně talentovaný, já vám řeknu něco o těchto nástrojích. Opět nadržujeme značce Sunberg, ale poměrně náhodně, protože tohle to je horká novinka. Ještě jsi taky spálil, že? No jasně, můžu ten poříct po třetí, já ho tam prostě potřebuji. Nenadržujeme baskytarám Sunberg, jsme z nich nadržení. Tak jsem si to řekl. A na potřetí to vyznělo úplně stejně jako na poprvý, a takže čtvrtý pokus už nedostaneš. My to totiž, nám se to občas nepovede, tak to
No, ty naše fory. Takže, 48. Basy, úplný novinky od Sambergu. Já nevím, prostě se na to stačí podívat a mně se to líbí. Je to něco extra důležitý, je, že tady to jsou první dva kusy v České republice. V podstatě není možný, aby ji už tady někdo měl. Tady ty dva, které tady držíme, tak jsou první. Pokud teda si chcete pořídit něco fakt extra, co tady nikdo jiný nemá a zároveň chcete, aby to byl super nástroj, teda, což pro spoustu z vás je možná důležitý, tak tady ty dva Sandbergy, náš žhavej tip pro třetí díl Basáren. Určitě, určitě. Lipový tělo, kanadský javor, palisandr, osvědčená kombinace dřeva. Basa hraje super. Já vám asi na to udělám potom solo recenzi, abyste si ten zvuk mohli poslechnout. A štýlovka jak prase, prostě co víc. Důležitý ještě říct na závěr. Das ist Sandbjerg, Závěl. Das ist Relik. Und das ist Nicht Relik. Nicht Relik. Tohle je drahý, tohle je levnější. Je levnější. Jenom, aby v tom bylo. Navíc tohle je metla. Metla na hlínách. Jo, tohle je metla, tohle je taky metla, protože to je černý, takže je to taky pro metly. Dobře, to je pro metly. Chápeš. Nebo spíš pro nějaký surfaře. Matching headstock, no, krásný. Strašně důležitá věc, protože ty nástroje si můžete nakonfigurovat, tak jak jsme vám minule říkali u Sandberga, tak já vám slibuju, že pokud si někdo koupí tuhle tu oranžovou krásku, tak minimálně, teda pokud to nebude na přání, tak my na obchod neobjednáme následujících 2 letech stejný kus, bude minimálně jako v jiný barvě, nebo to aspoň nebude relik, nebo to nebude metalíza, nebo něco takového. Ale prostě tuhle tu basu, kdo si koupí, tak má jistotu, že určitě 2 roky tady bude zcela unikátní a bude mít jedinečný nástroj. Nicméně máme tady i takový super aparát a ten jsme si vzali z jednoho speciálního důvodu. Pívej mini mega kilovatový zesík, který udává až 2 kW ve špičce, může být, to je jak rychlovarka, mě napadá. Ale hlavně ono to má tady takový poťák, který se jmenuje Kosmos a my vůbec nevíme, co to dělá. Ale když jsme šli sem točit, tak jsme si ho půjčili a teďka to jdem teprve zjistit. Já bych to viděl tak, že ty budeš prostě hrát a já budu kroutit kosmem. Super. Neboli vesmírem. Vesmírem. A uvidíme, co se stane. Čtvrtá dimenze hudby který, se který tam... Jde? Ten, jak je na něm napsaný Kosmos. Já tam nevidím, vole. Jo, on to, ty jo, to je ten druhej. Umístěný, takže on má to není... Počkej, tak já ti ho dám takzvaně narovno, jo. Pod tím je takový šokovný tlačítko, který se jmenuje Enable, a já myslím, že musí být zmáčený. Že musí, aby to kosmovalo. Kosmovalo. Tak, Kosmodisk, pojď. Naplno. Já jsem takový hovado, že já bych to měl furt naplno asi. No způsobuje to, že ty repráky se chtějí podívat na ven mimo ten rošt. Takže docela jsem rád, že tam ten rošt je. A jinak se tomu normálně říká oktáver, spíš mám pocit, ale... To není oktáver, ty vole. To není oktáver. Tohle není oktáver. Že ty máš větší talent, než mám já. To je jednou brši známější než já. Připravil jsi něco na mě? Minule jsme hráli. Připravil jsem si. Jsme ano, ano. Měli jsme Bloodhound Gang minule. A já mám po tebe dneska úplně co jiného. Je tak, to z podobné doby. Je to z podobné doby. Jako. To je totiž, já vím, ty jsi na mě totiž připravil hroznou vychcávku, ale já jsem hodně znalej zrovna té kapely, kterou jsi mě chtěl nachytat a znám tu story tady tu, to jo. Aspoň teda myslím, teď abych to zadebila. Jsou to Red Hoti, ale je tady ten riff známější od Crazy Townu Butterfly. Come a lady, come a lady, you're my butterfly, sugar, baby. Přesně tak. Že to je ono? Je to ono. Super, hele, tady to mě hrozně baví, protože Red Hoti tenhle ten riff použili v nějaký úplně stupidní písnice, v nějakém stupidním čase, někde vzadu, objeví se tam jenom jednou. To umí každý blbec, ale Crazy Time mi to vzali, jedno tady to kolečko a postavili a na tom totální mega hit. Je to jo. Úplně. Shifty, ale se tady z té písničky tetuje ještě dneska, jako z těch tantiem muzní teda. No jasně, ty vole, teď se tady podívej, jak vypadá.
Crazy Towni jsou moje srdcovka zrovna, mimochodem, takže super. Takže jsi se trefil. Takže se trefil velmi dobře, no. Tak a já tě naučím basovou linku, která tam normálně není. Je to od Ačka, C, D, a pak je A, a je F, G. Pak zase zpátky A, potom Dčku, mm-hmm. A F, G. Jo. Ve vysokých polohách na to basu nejde hrát. Jo. Ale řekl bych, že to je něco jako precision. Prostě, a hlavně hrát vlastně na jako basové vysokých polohách je ne, to se, ne, já některý s tím vůbec se to nesmí. Vole. Nesmí. Ne, některý nástroj, prostě tam je to úplně zakázané. No. Jako, odsaď vejš by se podle mě hrát nesmělo. Se svojí segrou byste taky neměl vlastně nic mít. Prostě to se nedělá. Basový sola tak jako a hrát na basu od oktávy vejš je podle mě totální, ale. Pojďme dál. Ale tady uděláme teda tu výjimku. Se úplně orosilo. No, tak díky. Stejně se netrefím. Tady to by zahrál hezky Mára Bero. Máro Beru, jestli se koukáš, natoč prosím tě video. Natoč mi to, protože potřebujeme ty talentovaný a šikovný, hlavně ty, co cvičej, takže. Ty zase třeba vůbec nejsi vtipnej, ale zahrál bys to tappingem, tak. Fuck you. Takže vlastně dva v jednom. Máte tam Red Hoty, co, jak se jmenuje ta písnička od Red Hotů, tyjo, ten originál, nevíš? Nevím, já přiznám se, že jsem mě i dostal, že jsem to nevěděl. Doporučuji web whosampled.com, tam když zadáte nějakou písničku, kde si myslíte, kde je vám něco podezřelýho, nebo tam slyšíte nějaký zvuk, který si myslíte, že znáte z jiný písničky, tak to tam vždycky je. Takže když na whosampled.com zadáte Crazy Town Butterfly, tak zjistíte, odkud to je ukradený. No, já jsem chtěl říct inspirovaný. Ale this is a fucking sample. Mm-hmm. To není inspirovaný, to je ukradený. Nebo to je ukradený. Vzatý. Skválně dáme tam i Honzu Kalouska. Takže děkujeme. Díky. Bezva. Díky. Super. Že jste koukali na třetí díl Vasaren. Třetí už, no, v pořadí. 1, 2, 3, najděte si tu jedničku, je to fakt dobrý. No, třetí díl Basaren, děkujeme. Odebírejte kanál Kytary.cz, kde takovýhle volovin je spousta. Ne, hodně. Oni tam jsou jako samý seriózní. Seriózní, jenom my dva ne. Jenom my dva ne. No. Ostatní jsou seriózní. Ser. A loučíme se s vámi, budeme se těšit u čtvrtého dílu. Zdravíme všechny basata, všechny. Basnice. Smějte se bubeníkům, oni se vám smějou taky a my si dáme Crazy Town ještě nakonec, jo? Já jsem chtěl říct ještě jednu hrozně důležitou věc. Já to mám ještě jednu. Ty jsi něco chtěl říct? Jo, mám to věděl. Já jsem chtěl říct ještě jednu hrozně důležitou věc. Důležitý. Na to konto, že jsme začali s těma basárnama. Na konto bariéry. Protibasový konto bariéry, aby jsme bořili bariéry mezi basáky, respektive, aby jsme, ty vole, hele, my to tam se nedostaneme, ať řekneš, jako mám píčovinu, tak já to tam dostanu. Ne, prostě na nic tam není. Na to konto, aby jsme bořili bariéry mezi basovým světem a světem normálních lidí, nestydím se to říct takhle, tak jsem napsal článek 10 důvodů, proč se vyspat s basákem. Jo, to máš hotový? To už je dávno publikovaný. To už způsobilo velkou vlnu. Věc, velkou vlnu nevole od té doby, co to. Ne, já si jen srandu. Frontman.cz, podívejte se tam, pokud už to neuvidíte na ty titulní stránce, zvláště si se na to koukáte v lednu a my jsme to točili září, no to je jedno, prostě Frontman.cz, vyhledejte si tam článek 10 důvodů, proč se vyspat s basákem, pošlete to všem kamarádkám, který vás zajímají a nemáte za co.